Takže ahoj, já vás vítám u tohle videa a pro dnešek je to teda video recenze. Je to teda první díl z téhle série a já doufám, že se vám bude líbit. Určitě mi napište do komentářů, jestli budete chtít další díly. A dnes si teda ukážeme 4 věci. Z toho 2 jsou bezpečnostní a 2 jsou takový ty kosmetický nebo chemický přípravky, dejme tomu. A vlastně já se na to vrhnu, aby to video nemělo nějakých 20 minut. Jako první tady mám teda Free Jump Soft Up Pro. Jsou to teda ty vanilkový, který už teda asi neseženete, jedině z druhé ruky, protože už se neprodávají. A vlastně jsou to teda bezpečnostní třmeny, vhodné pro skákání, to už poznáte i podle toho názvu. Jsou teda dražší, seženete okolo 6000 a víc. A nebo si teda můžete sehnat z druhé ruky za míň. Nicméně, já jsem se kupovala jako úplně nový, teda spíš táta mi je koupil k narozeninám 15. takže už mám přes rok nějak. Vzhledem k tomu, že Falko mě schazoval a báli jsme se, aby prostě se mi třeba nestalo, že mi zůstane noha ve třmenu. Jsou teda super, zatím se mi teda nějak nerozbila nebo tak. Jediný co, tak v hale se mi trošku otřela, ale ono to asi nebude vidět. Nicméně držej a jsou hrozně pohodlný. Pokud máte problémy s kotníkem nebo s kolenama, tak mě to teda vyhovuje, jelikož já jsem měla jako malá natržený vazy v koleni. A občas mě ze třmenů bolely nohy, jakože to koleno mě bolelo, a v těchhle stěch jako se mi nestalo, že by mě to začalo bolet. Držej nohu tam, kde má být. Spousta lidí si říká, že vytáčí špičku, tak mě teda špičku nikdy nevytáčej. A myslím si, že když si to člověk ohlídá, tak mu ji prostě vytáčet nebudou. Jsou teda větší, takže pokud nemáte rádi mohutný třmeny, tak vám je asi úplně nedoporučuji. Nicméně na skákání fakt podržej a jsou pohodlný. Tady máte i takový cvočky, nebo jakoby železný cvočky. Takže i když máte na nohách bahno, tak vám to neklouže, což je úplně super. Jsou široko nášlapný, nebo jakoby mají širší tu nášlapnou plochu, což je taky super a většině lidí to myslím může pomoct i s kotníkama, ačkoliv znám i lidi, kterým to prostě nepomáhá a stěžují si na ně. Takže myslím si, že než si je koupíte, tak je dobrý si je vyzkoušet, jestli vám sedějí. Jinak jsou super v tom, že když je nadáváte, tak je stačí protáhnout tímhle očkem a nemusíte vyndávat celý ten třmen z toho zámku, což si myslím, že je velká výhoda. A celkově, jak vidíte, tak tahle strana, která když spadnete a zůstane vám noha ve třmenu, tak se prostě odlomí a je vidět, že je fakt pružná, takže se nemusíte bát, že by vám tam ta noha zůstala. Existuje teda víc druhů, jsou ještě Soft Up Pro Light, myslím, které jsou do 60 kg a do nohy 39, tuším. A ty mají i takový ty piny, kterým si můžete vyměňovat. A potom jsou ještě nějaký novější, o kterých úplně nic moc nevím, takže já myslím, že můžeme jít na další věc. Jako druhou věc, tady mám teda helmu Casco Spirit Tresage, tuším. Mám ji už fakt dlouho, asi 3 roky, myslím. A vypadá moc hezky, jediný co, tak se jí tady urvala ta počívka. A to se stalo už hned na začátku, jakože takhle. Ale nějak to nevadí, takže tam prostě jenom zandám. Má teda otvírání tohle sto, jakože to nemá na klasickou přesku, ale takhle, na tuhle sto. Ze začátku mi to dělalo problém otvírat a zavírat, ale po čase jsem si zvykla a už bych jako asi helmu neměnila. Úplně nevím, jestli je ještě sehnatelná, ale tuším, že už asi moc ne. Protože jsem ji kupovala tehdy v Dance & Jump, k Vánocům ji rodiče kupovali. A má tady teda paměťovou pěnu vevnitř, takže si pamatuje vlastně tvar vaší hlavy. A když tak, kdyby se vám třeba ta hlava zmenšila, tak k tomu dostanete ještě takový proužky. A ty si vlastně můžete zandat takhle semka pod to a ta hlava se vám zmenší, což si myslím, že je taky fajn. A je teda nádherná, vypadá moc hezky i na člověku. Já vám to nějak ukážu. Že prostě v tom nevypadáte jak totální žalud, ale vypadáte nějak normálně. Jako jo, furt je to helma, co si budem, ale je pohodlná teda. A co se týče pádu, tak jsem s ní spadla asi 2x. No víckrát jsem s ní spadla, hodněkrát. A vždycky držela, takže
dobrý. Nikdy se mi nestalo, že bych měla otřes mozku nebo něco takového. A většinou mě ani ta hlava nebolela, protože ona tak mě koučká, že je prostě v pohodě. Takže pokud ji někde seženete, tak a chtěli byste novou helmu, tak ji určitě doporučuji, protože je skvělá. Tak a teď se teda vrhneme už na tu kosmetickou část a jako první tady mám teda tenhle z toho mazání na kopyta od Parisolu, jo, který jsem sehnala asi před 2 lety na výstavišti v Lysí nad Labem. Stálo tuším něco okolo 150 korun, ale co jsem koukala na internet, tak tam jsem ho našla za 160. Je teda černý takhle, už ho tam moc není a vlastně používám ho aktivně až u falka. A musím říct, že je super, že na mokrý kopyta úplně bezvadný, kopyta jsou pak úplně prostě takový vlhký a drží se v nich tam, prostě nejsou vysušený. A když se to namaže na suchý, tak i přesto, že by se to nemělo dělat na suchý kopyta, mělo by se to dělat na mokrý, tak tohle z toho mazání je trochu prostě nevysušuje. Vypadá moc hezky a další výhoda je, že pokud jezdíte na závody, tak ty kopítka budou nádherně černý, protože ono to fakt jako hrozně hezky obarví, to kopyto, a vypadají fakt jako hezky. Takže pokud někde seženete, tak taky určitě kupujte a je to fakt skvělý. Tak a poslední věcí pro dnešek je tenhle ten gel, ice gel od Veredusu, který jsem kupovala nedávno relativně, tak tuším 14 dní zpátky. A kupovala jsem ho, protože Falkovi začaly otýkat zadní nohy a já jsem nemohla chladit úplně hadicí, protože máme ve stáji nedostatek vody, takže nesmíme koně sprchovat a teda první den jsem mu je sprchovala a potom jsem si říkala, že zkusím teda tenhle ten gel. Jeli jsme do Equiservisu a chtěla jsem původně nějaký jiný, ale jiný tam tak nějak nebyl. Tak jsem se teda rozhodla pro tenhle, ačkoliv teda cena je 645 korun. Je tam toho teda 500 ml a myslím si, že se to docela i vyplatí. Může to teda používat denně, je to na denní používání, je to i na svaly, klouby a šlachy. Vypadá to takhle a vevnitř to vypadá takhle. Voní to teda hodně silně po mentolu, ale jakože fakt hodně, že úplně vás to protáhne, třeba když máte rýmu, ne. A takhle to teda vypadá modře. Já to používala denně nějakých 14 dní a vidíte, že tam toho tolik zase neubylo. Stačí to opravdu malinko a musíte to teda masírovat do té části, kterou mažete. A vlastně nijak se to nesprchuje ani nebandážuje, takže vlastně jenom namažete, uklidíte a můžete jít, což si myslím, že je velká výhoda. Co se týče funkce, tak myslím si, že to pomáhá. Falkovi ty nohy pomalu přestaly otýkat. Tak ví to, když vám uprostřed videa někdo zavolá. No, takže pokud máte problém s koníkem nebo chcete mu dopřát nějaký uvolnění pro šlachy nebo osvěžující gel, prostě, tak určitě šáhněte po tomhle. Je to dražší, ale pokud vám třeba nožičky lehce přitékají, tak se vám to fakt vyplatí, nebo teda alespoň mně se to vyplatilo. No, takže tak. A to je teda asi všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. A pokud se vám teda líbilo, tak budu ráda za každý like a pokud ještě nemáte, tak odběr. Jinak vám chci poděkovat za hrozně moc velký nárůst odběratelů. Vlastně během 2 týdnů se z 1000 stalo 1250, což úplně wow, kde se vzalo těch dalších 250. A prostě chci vám fakt poděkovat za to, že tady jste a že se díváte na moje videa a doufám, že se vám budou líbit i nadále a tak. A to je teda už všechno a ahoj u dalšího videa.